Dobrý den, jmenuji se Josef Hoffman, jsem ze společnosti Sangoben, divize Izover, kde pracuji na pozici produktového manažera. Dnes vám představím naše hydrofilní minerální vlny. A máme tady dneska dva produkty. Ten první, který je ke mně blíže, je Izover Intense. A ten druhý je Izover Flora. Oba produkty můžeme použít do zelených aplikací, jako jsou zelené střechy, zelené fasády, tramvajové pásy a po případě každý z vás je může použít i třeba do truhlíku. Oba dva se vyrábí totožně. To tak, že se rozvlákní rozstavená čidičová hornina a následně se formátuje do této podoby. Tím, že tyto dva materiály jsou používané pro zelené aplikace, nebo řekněme pro rostliny, a přicházejí do styku s životním prostředím, je naší největší prioritou, aby tyto produkty byly maximálně šetrné vůči životním prostředí. Před chvílí jsme si řekli, že tyto izolace jsou hydrofilní. To znamená, že vodu do sebe akumulují. Oproti tomu běžná stavební minerální vlna vodu odpuzuje. To znamená, že je hydrofobní. A abychom si to demonstrovali, mám tady dva vzorky s akvárkem, kam tyto vzorky budu pokládat? Mám tady jeden vzorek, což je fasádní izolace, který když do vody ponořím, tak bude plavat. I když bych ho tam trochu víc ponořil, tak stále bude plavat a nebude se potápět. Oproti tomu právě hydrofilní minerální vlna, ve chvíli, kdy ji ponořím do vody, tak se potopí. A nyní se pojďme podívat, v čem se tyto dvě desky liší. Zásadní rozdíl je především v tvrdosti. A to si nyní budeme demonstrovat. Ať se zdá, že desky jsou stejné, tak mají různou tvrdost. Je to dané tím, že každá deska je určená pro jiné použití. Ku příkladu, tady po mé levici Intense je určena pro intenzivní střechy, což znamená, že tam po nich časněji můžeme chodit a jsou tam třeba stromy, po případě keře. Takže když na ní šlápnu, tak můj tlak roznese a snese. Zároveň, oproti tomu, Isover Flora je měkčí, protože je určená pro střechy extenzivní, kde jsou především rozchodníky po případě netřesky a udržba maximálně jednou do roka. Tudíž po ní nechodíme a tudíž tam nepotřebujeme takovou pevnost. Tudíž když na ní šlápnu, budu se víc více bortit, protože danou pevnost tam nepotřebuji. Nicméně, když z desky se stoupnou, tak se vrací do svého původního stavu. Dalšími parametry, kterými se obě desky liší, jsou drenážní parametry, neboli jak rychle voda danou deskou odtéká. Ku příkladu, tady flora je měkčí, to znamená, že má méně vláken a to znamená, že vodu rychleji odvádí. Zároveň i má menší objem vody, který je schopna zadržet. Což je právě vhodné pro suchomilné rostliny, které používáme na extenzivní střeše. Oproti tomu Intense která má vláken více, tudíž vodu nám více zpomaluje a zároveň nám ji více zadrží. Což naopak oceníme u střech, které jsou intenzivní a vyžadují více vláhy, aby mohly dané rostliny lépe prosperovat na dané střeše. Díky vláknité struktuře rostliny velice jednoduše prokořenují do těchto desek. Pojďme si to ukázat na tomto vzorku, kde je vidět, jak rostlinka dobře prosperuje a zároveň je dobře prokořeněná, což je i podpořeno tím, že se jedná o přírodní materiál. Pokud vás toto řešení zaujalo a zajímalo by vás více, kontaktujte naši obchodně technickou podporu a budeme se těšit na váš dotaz i na vaší zelenou střechu, po případě zelený truhlík.